Hezké sobotní odpoledne, vítejte na Hockenheimu, před námi je první závod Seattle Supercopa, toto pohárového závodění v nové sezóně 2009. O komentář se letos podělím já se svým novým kolegou Pavlem Fabrem. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Pavle, stojíme na prahu nové sezóny, ty ses byl podívat na obou oficiálních testování Seattleu. Pojďme tady rozebrat, jaké jsou vyhlídky jednotlivých jezdců a jak to při testech vypadalo, kdo má největší šance na to stanout na nejvyšších stupíncích v těchto prvních dvou závodech tady na Hockenheimu. Na testech to vypadalo všelijak, neboť všichni jezdci testovali nejrůznější věci a například hned na Hockenheimu, hned na začátku byl v čele Alexander Rambo, ale postupně se tím polem propadal, protože se dopředu tlačili jiní jezdci. Čeští zástupci, ti si před sezónou dali v celku malé cíle, nastupovali do sezóny s pokorou, protože přeci jenom je to pro ně zbrusunový šampionát, ale výsledky testů posunuli jejich laťky o něco výš. A rozhodně by rádi, alespoň Petr Fulín by rád v některých závodech skončil na stupních vítězů. Podle výsledku testů na to má, nicméně musí všechno zapadnout do sebe tak, jak by mělo, a ve včerejší kvalifikaci tomu tak bohužel nebylo. Tam je potřeba říct, že včerejší kvalifikace se odehrávala za velmi proměnlivých podmínek. Na začátku bylo sucho, jenže krátce po zajetí těch nejrychlejších kol začala padat voda. Když už to vypadalo, ono na některých částech okruhu pršelo, na některých nikoli. Někteří jezdci vsadili na jistotu, vyrazili do začátku kvalifikace na mokrých pneumatikách, byť trať byla z větší části suchá. Pak když se rozhodli, třeba i Ivan Vršínský přijel k mechanikům, že by přezul na sliky a náhle v tu chvíli se rozpršelo, takže veškeré šance na to opravit si svůj čas byly pryč. Petr Fulín, ten se tam dostal do skupinky nějakých 5-6 jezdců a bojoval s nimi o pozici na trati, takže i on měl na té suché trati ještě znemožněno zajet rychlý čas a výsledkem toho je 10. pozice Petra Fulína. Splnil si to, co chtěl, být do 10. místa, nicméně bývalo to mohlo být ještě mnohem lepší, protože po volném tréninku tam byly opravdu důvody k optimismu. Petr Fulín zajel třetí nejrychlejší čas. Bylo to na takovém tom povrchu, který on má hrozně rád. Nebylo to ani mokré, ani suché, takové ty přechodné podmínky a tam jel opravdu velmi rychle. Naopak třeba vítěz kvalifikace, ten na poslední chvíli stihnul přeshout na sliky, nicméně potom v dalším průběhu kvalifikace se mu to trošku vymstilo. Ano, on vlastně na hladkých pneumatikách ještě jel další kolo ve chvíli, kdy na Hockenheimu začalo pršet a na stadionu nezvládl zatáčku Sachs a projel v podstatě rovně, zapíchl svůj Seat do pneumatik a musel z kvalifikace odstoupit. Nicméně, protože už hustě pršelo, tak se nenašel nikdo, kdo by jej na té hodně zmoklé trati překonal. Andreas Pfister proto bude stát na pole position dnešního prvního závodu. Je pravda, že navíc i ten jeho vůz nebyl nijak vážně poškozen, daleko hůř dopadl Alexander Rambo, který vylétl hned v té první zatáčce po cílové rovince a způsobil žlutou vlajku, což byla další věc, která jezdcům znemožnila zajíždět rychlé časy ještě ve chvíli, kdy třeba ten déšť teprve začínal, takže opravdu ta kvalifikace včera byla hodně zmatená a řekl bych, že její výsledek zcela určitě nevypovídá o pravé rychlosti jednotlivých jezdců. Tady už nám režie nabízí, jak bude vypadat startovní rošt pro dnešní první závod. V první řadě Andreas Pfister, o kterém už tedy byla řeč, vedle něho Damian Savický, pak je tam Thomas Marshall, dvojnásobný šampion Seattle Supercopa a loni neměl úplně nejlepší sezónu, ale rád by se letos vrátil ve velkém světle. Vedle něho nováček Mario Dablander, Rakušan, pak Filip Leisen, to je další známé jméno, a Patrik Pachura, který se vrací do Supercopy. Pak je tam Christer Jens, Matthias Luger, také Andreas Simonsen, Petr Fulín tedy na 10. místě, Tim Hughes 11., Wolfgang Klein 12., 13. Ivan Vršínský, 14. Alex Flenagel, 15. Robert Schroeder, je tam Alexander Rambo, loňský šampion Volkswagen Polo Cupu, který v Polo Cupu jezdil 3 roky, teď tedy
přestoupil o stupínek výš, ale 16. místo a ten karambol, který měl v kvalifikaci, ten zatím nejsou úplně jeho nejlepší vizitkou. Heiko Haml, to je jeden z těch, který by určitě měl být na startovním roštu vepředu, nebo býval by byl, kdyby ty podmínky nebyly tak těžké, jaké ve finále potom byly. Sean Paul Breslin na 18. místě, 19. Christian Bebion, no a do závodu z poslední pozice bude startovat Kristina Sirer, která ovšem v kvalifikaci rovněž měla problémy. Kristina Sirer ve včerejší kvalifikaci zajela vůbec tu nejvyšší měřenou rychlost, 221 km za hodinu, jenže těsně poté její vůz přestal jet a s tím mrkajícím Seatem tak akorát dokulhala zpátky do boxu a bohužel nepodařilo se jí zajet ani jeden měřený čas. Podobnou smůlu měl i Christian Bebion, který bude do dnešního závodu startovat jenom o příčku před ní. Ten také na suché trati toho moc neodjel, protože brzy z jeho výfuku začaly šlehat plameny a Bebion musel zajet do boxu. Tím pro něj kvalifikace skončila. Tady už vidíme, že podmínky pro dnešní závod jsou, řekl bych, velmi dobré. Svítí sluníčko, trať je suchá, což se včera teda rozhodně říci nedalo. Sluníčko jsme prakticky neviděli a trať byla suchá vždycky jenom na chvíli, protože hned i zase skrápila nějaká přeháňka. Podmínky, které tedy Petru Fulínovi úplně tolik sedět nebudou. On si přál vodu na tenhle ten první závod, dokonce si troufal tvrdit, že kdyby zapršelo, bylo by reálné se posunout velmi výrazně dopředu. Dnes tedy bude usilovat o to, aby se posunul aspoň na 6. místo, které by pro zítřejší závod znamenalo pole position. Petr Fulín je už ze Škoda Octavia Cupu známý tím, že na vodě opravdu umí, protože voda de facto smazává rozdíly mezi jednotlivými jezdci a pak, když někteří jezdci mají dokonale naučené některé ty tratě, tak na vodě všichni začínají prakticky od nuly. Je to pro všechny úplně jiné a Petr Fulín takové podmínky opravdu rád. Tady se nám představuje první z českých pilotů, za ním v tom červeno-stříbrno-černém Seatu také Ivan Vršínský. Už několikrát v historii Seattle Supercopa se objevili čeští piloti. Petr Fulín měl poslední závod loňské sezóny. A pozor, tady to vypadá na velké problémy Andrease Pfistera. Ano, vidíte, že výrazně zpomaluje šlehající plameny z výfuku. To už velmi dobře známe ze včera. To je ten problém, který postihl Bebiona a měl by to být snímač otáček na klikové řídely, který způsobuje tyhle ty problémy. Takže pro Pfistera obrovské problémy. Vítěz kvalifikace rozhodně nepojede do tohoto závodu z pole position a dost možná, že do toho závodu vůbec neodstartuje. V boxech je i další vůz. To by měl být Mario Dablander, který se rovněž kvalifikoval velmi dobře, měl stát ve druhé řadě, ale i on míří do boxů, takže ještě před samotným startem několik okamžiků, které trošičku míchají pořadí a trochu výrazně mění situaci. Seaty tyhle problémy stíhají, už v testech měli oba naši čeští jezdci přesně tenhle problém. Ivan Vršínský prakticky musel vynechat celý úvodní den testu na Hockenheimu, protože mu nejelo auto, vždycky po 3 kolech se zastavilo, problém byl právě na tom čidle, které vymyslelo chybu a zastavilo motor. Stejně potom včera skončila kvalifikace pro Christiana Bebiona. No a Pfister je na boxové uličce a určitě neuvěřitelně smutný, protože tohle je okamžik, který jej prakticky připravuje o jakoukoliv možnost využít pole position k vítězství v závodě. Mezitím zelená vlajka a vše se připravuje ke startu prvního závodu sezóny 2009. Bylo odstartováno. Ivan Vršínský se neodlepil úplně ideálně, naopak Petr Fulín si hledá cestu dopředu a mimořádně pomalu tam od startu odjížděl jeden z těch černých vozů někde ve 4. řadě, navíc je tam strkanice hned v první zatáčce, ve které byl právě Petr Fulín. Ivan Vršínský těsně za ním do první zatáčky na čelní pozici. Ovšem v tuhle chvíli tam šel Thomas Marshall, jestli jsem dobře viděl. Ano, Thomas Marshall se dostal do čela prakticky hned v první zatáčce. On měl před sebou volnou dráhu, protože Andreas Pfister je v boxech. Damian Savicky odstartoval špatně, takže Thomasi Marshallovi nic nebránilo v tom dostat se na první místo. Hned za ním tam je teď Philip Lyson. A potom na 3. místě Patrik Pachura. Velice dobrý start předvedl Christer Jens ze 7. místa, už je 4. Andreas Simonsen potom je na konci té první 5. Viděli jste souboje v zatáčce Špitzkére, někteří jezdci se dostávají mimo trať.
I Thomas Marshall tam byl hodně dlouhý na brzdách, už to vypadalo, že přijde o první místo na úkor Lysena, ale nakonec udržel tenhle muž, kterému se přezdívá Mr. Pokal, a ne náhodou, protože on vlastně závodí jenom v pohárových závodech. Jezdil Ford Escort Cup, Sahatlon Supercopa, už jezdí řadu let a tak dále, takže Thomas Marshall, který zároveň je také vůbec nejstarším vítězem Sahatlon Supercopa z před 2 let, tak si tímhletím závoděním vlastně dělá radost. Tady je pohled kousek dozadu. Tam mám pocit, že jsme právě viděli Ramboa. Právě tam jsme měli vidět Heika Hamla se startovním číslem 5. Alexander Rambo, který jede pro stejný tým, má velmi podobně zbarvený vůz i s tou německou vlajkou na střeše. Pojďme se podívat na čelo startovního roštu, protože Christer Jens ze čtvrté pozice dotírá na Patrika Pachuru, který tam jede před ním na místě 3. Takže se možná dočkáme v nejbližších metrech nějakých útoků. Thomas Marshall mezi tím si vybudoval nepatrný náskok v čele a už je to tady. Christer Jens zkusil útok na Patrika Pachuru ve druhé zatáčce, ten si ale pohlídal vnitřní stranu, takže nepustil Christera Jense před sebe. Vidíte sami, že Thomas Marshall vede už s drobným náskokem před druhým Filipem Lysenem, pak je tam opět menší mezera a tady bojující už trojice. To je Patrik Pachura, za ním Christer Jens a na místě 5. je tam Andreas Simonsen, švédský mladík, který přestoupil do Sahatlon Supercopy z Volkswagen Polo Cupu a teď atakuje z vnější strany Christera Jense. Jestli bude úspěšný, to se podíváme. Tak nakonec ne, Andreas Simonsen šel hodně pozdě na brzdy a byl dlouhý, nakonec ještě musel dávat pozor, aby se před něho nedostal Matthias Luger. No a když se podíváme na Alexandra Rembova, kterého jsme zmiňovali na začátku, tak ten je 10. Čeští jezdci Ivan Vršínský na 16. pozici, Petr Fulín, ten vůbec neprojel cílem prvního kola, takže znamená to, že po tom kontaktu, ve kterém jsme ho tam viděli, tak pro Petra Fulína velmi záhy závod skončil, což je velká škoda. A na Mathiase Lugera už dotírá Damian Savický, Polák, který v loňské sezóně patřil ke špičce startovního pole. Teď měl trochu problémy na výjezdu na motodrom. Patrik Pachura dostal se hodně daleko za obrubník. No, jen si před ním sáhl levým zadním kolem až do toho štěrku a musel krotit smyk. Tady ještě jednou ten start, který se vůbec nepovedl Savickému. Možná, že z tohohle pohledu to bude ještě lépe vidět. Bebion, ten vůbec neodjel. Všichni už byli v pohybu, ale on stál ještě na místě v tom svém startovním slotu. A tady je ta rána, při které se dostali do kontaktu Tim Hughes a Petr Fulín. Řekl bych, že přední kolo, nebo minimálně jeho zavěšení, tohle to nemohlo vydržet. Tady máme Petra Fulína, který takhle odstavil svůj vůz hned v prvním kole. To je defekt, to vypadá. To kolo, ano, tam je úplně zutá guma po tom kontaktu, takže tím pádem pro Petra Fulína první závod velmi rychle skončil. Tady ještě jednou ta chyba, které se dopustil Patrik Pachura a přišel tak o 3. místo v tomhletom závodě. Ale do cíle je ještě daleko, jestli budou v tom průběhu závodu bojovat určitě i s výdrží pneumatik, které rovněž bývají klíčem k úspěchu na konci závodu. Kdo dokáže pošetřit gumy do konce, ten na tom bývá většinou ze všech nejlépe. Patrik Pachura se někde dostal zpátky před Christera Jense, minimálně tomu tak bylo před zatáčkou Špickére, ale vidíte, že Christer Jens už je zpátky na 3. místě. V tom opakovaném záběru jsme také viděli, že Damian Savický už se dostal před Mathiase Lugera na místo 6. No, Simonsen tam zezadu pouze číhá na tu chybu, kterou ti dva před ním mohou vyrobit v tom vzájemném souboji. Zkouší to zleva, zprava, načuhuje, aby zjistil, kudy by případně mohla vést cesta dopředu. V každém případě po 2 kolech, nebo necelých 3 kolech, Thomas Marshall už má přes půl sekundy náskok na Filipa Lysena a víceméně na prvních 2 místech jsou velmi zkušení jezdci. Tady vůz Andrease Pfistra v boxech. Tady uvidíme ještě jednou ten typický obrázek, který už jsme během víkendu i v předsezónních testech měli možnost vidět několikrát. Vypadá to efektně, ale pochopitelně pro závodění tohle není to nejlepší. Přesně tak, právě jak jsem o tom mluvil před závodem, s tímto problémem se potýkali oba naši čeští jezdci. Ivan Vršínský přišel o jeden celý den, jenže to ještě mechanici nebyli úplně seznámeni s vozem a nevěděli přesně, co s tím autem je. Vyměnili všechna 3 čerpadla
a nakonec tedy přišli na to, že se jednalo o vadné čidlo. Poté, co stejný problém potkal Petra Folína na Lausitz ringu, už moc dobře věděli, co dělat, proto ta oprava zabrala mnohem méně času a Petr Folín se velice brzy mohl vrátit do toho účinkování na těch testech. No, tam jsme viděli, že někteří si vytahují výjezd z první zatáčky až hodně ze široka, což by nemuselo dopadnout pro ně úplně nejlépe, protože na tom výjezdu je tam takový červený čtverec, který je pro jezdce tabu. Neměli by se dostávat nejenom do kontaktu s ním, ale nepřejíždět ani za ním. Pozor, Marshall probrzdil v nájezdu do Špickére a Lyson byl velmi blízko už k předjetí a k získání první pozice v závodě. Možná tedy mohlo dojít ke střídání stráží. Jinak, když se podíváme opět, jak si vede Ivan Vršínský, je na 14. pozici. Čili mimo body. V Seat Leon Supercopa se rozdávají body za prvních 12 pozic. Viděli jsme také, že Patrik Pachura se propadl o několik míst dozadu, poté co na výjezdu ze třetí zatáčky se dostal až do trávy a tedy dostal se před něj minimálně Andreas Simonsen a teď má za sebou Damiana Savického. No ale Savickému se ten start z první řady teda hrubě nepovedl. Přestože v loňské sezóně dokázal vyhrávat závody, vyhrávat kvalifikace. V posledních 2 letech Savický patří k těm nejrychlejším jezdcům v Supercopě, tak ale jeho výkony jsou, řekněme, velmi nevyrovnané. Tohle už je souboj Kristiny Sirer s dvěma týmovými kolegy Timem Tewsem a Robertem Schröderem. Kristina Sirer se musí probíjet dopředu, poté co musela startovat úplně z poslední pozice. Thomas Marshall má aktuálně náskok půl sekundy na Filipa Lysena, to znamená, že oba dva jezdci jsou v bezprostředním kontaktu. Sice není to úplně na útok, nicméně stále je to velice těsné, za nimi už Christer Jens, ten se dotáhl na vedoucí dvojici a má tedy svého týmového kolegu Thomase Marshalla a Filipa Lysena opravdu na dohled. Poté, co se dokázal dostat přes Patrika Pachuru v těch úvodních kolech. Pak už je tam mezera, na 4. místě jezdí Andreas Simonsen. To je dobrý začátek do šampionátu. Po přestupu z Volkswagen Polo Cupu na 5. místě za ním jezdí Damian Savický, zkušený mazák na poli Seatu, takže Andreas Simonsen si bude muset dávat pozor na své 4. místo, 6. Matthias Luger a Andreas Simonsen teď nezvládl úplně dobře brždění do zatáčky Špickére, nicméně, jak vidíte, nestálo jej to vůbec nic. Stále se drží na místě 4. No, vypadá to, že v té vedoucí trojici, kromě toho, že odjíždějí z zbytku pole, tak se začíná vytvářet velmi slušný tlak ze zadu. Jens a Lyson jsou na mezičasech rychlejší než Thomas Marshall, takže Thomas Marshall bude mít co dělat, aby oba dva jezdce za svými zády udržel, i když tady už to zase vypadá o něco jinak. Jens nejrychlejší v tomhle kole v prvním i druhém sektoru. Lyson ovšem o něco málo, ale bavíme se opravdu v řádu setin sekundy pomalejší než Marshall. V každém případě vedoucí trojice už se odpoutala na rozdíl z téměř 2,5 sekundy svým pronásledovatelům. Tady Tim Tews, toho jsme měli možnost vidět loni v Supercopě v roli hosta. Teď to vypadá, že Tim Tews by rád absolvoval celou sezónu na německých okruzích. Tady potvrzeno pořadí po 5 kolech Marshall, Lyson a Jens, zatímco Jens zajel vůbec nejrychlejší kolo závodu. Potvrzeno tedy to, o čem jsem mluvil před malou chvílí, že v téhle skupince se schyluje asi k velké bitvě. Navíc, jestli mají za sebou jenom pár kol a vypadá to, že Jens s těmi pneumatikami na svém autě pracuje daleko lépe. Že je pravda, že jak se v motoristickém sportu velice trefně říká, něco úplně jiného je jezdce dojet a něco úplně jiného je jezdce předjet. Je pravda, že Christer Jens se velice rychle dotáhl za záda Filipa Lysena, ale uvidíme, jak snadno se dokáže dostat před něho a jestli vůbec. Jejich souboje aktuálně využívá Thomas Marshall, protože opět mohl trošičku poodjet a ulevit tak tomu tlaku, který teď byl vyvíjen na jeho osobu, ale tady je chyba Andrease Simonsena, který probrzdil zatáčku Špickére a hbitě toho využil Damian Savický k tomu, aby se dostal na 4. místo. Takže to, co Andreas Simonsen udělal v kole předchozím, udělal i teď a už v mnohem větším měřítku a Damian Savický nečekal, okamžitě využil ta jeho chyby. Sledujeme Filipa Lysena, která se brání nátlaku Christa Jense, byť ten se ještě nedostal k žádnému opravdu vážnému útoku, nicméně musí se s ním počítat.
No, Savický má co dohánět, protože po startu z první řady být po prvním kole někde 7., 8., to rozhodně není dobrá vizitka, zejména pro něj, který rozhodně není žádný zelenáč v Supercupě. Uvidíme, jak teď, když má před sebou volnou trať a ještě poměrně dost kol do cíle závodu, se dokáže propracovat až do téhleté skupinky, anebo zda nikoli, protože přece jenom ta stíhací jízda, to opět bude další zvýšené namáhání na jeho pneumatiky. Viděli jsme tam také teďko Jensev při nájezdu na cílovou rovinku, že se dostal předním kolem až vlastně na ty policajty, jak se říká. Tohle je Robert Schroeder mimo trať, trochu přehnal nájezd do té zatáčky před Mercedes tribunou a dostal se až na tu trávu. Okamžitě toho využil Mario Dablander, který nakonec startoval z boxů, takže každá chybička, sebe menší chybička se trestá. Jinak když se vrátíme zpátky do loňské sezóny, tak první 2 závody tady na Hockenheimu vyhrál Nicky Tim suverén celé sezóny. Pfister zpátky na trati. Nicky Tim ovšem už v Supercupě není. Uvidíme ho závodit zítra, protože pojede v závodě Porsche Carrera Cupu, stejně jako třeba jeho velký rival ze Supercupy z před 2 let, Sebastian Asch. Ale uvidíme tam i další jezdce, bude tam kromě toho také Jimmy Johansson, týmový kolega Nickyho Tima z loňské sezóny a stříbrný v Supercupě. Takže ta návaznost jednotlivých pohárových závodů v rámci DTM víkendu je naprosto jasná a jak to vypadá, tak to funguje. Mezitím se v tom průběhu závodu dostali Alexander Arenbo, Heiko Haml už na 9. a 10. místo a mluvíme o jezdcích, kteří do dnešního závodu startovali ze 16. a 17. příčky, takže dobrý posun v jejich případě. Tady oba dva vidíme a to Heiko Haml útočí na Alexandra Remboa v nájezdu na stadion a tohle je Patrik Pachura mimo trať. Hodně ven si vytáhl tu zatáčku, dostal se až do toho štěrku. To je obrázek, který jsme v loňské sezóně vídali velice často právě tady na Hockenheimu a rozhodně ji ještě uvidíme. Heiko Haml tedy už 9. před Alexandrem Rembouem. Patrik Pachura na místě 8. tedy před nimi poté, co startoval hodně zepředu a teď už se propadl až za ně, už je 10. Tady v tom modro-červeném voze jsme tam měli možnost vidět Christiana Bebiona a tady je Ivan Vršínský, na kterého už se tlačí Tim Hughes. Je tam také Kristina Sirer, která startovala jako úplně poslední do dnešního závodu. Je tam Mario Dablander, který startoval z boxů. Je tam Schroeder. A jak jsme říkali, Pfister se vrátil zpátky do závodu. Zatím jediný vůz, který v závodě nepokračuje, je bohužel ten, který pilotuje český jezdec Petr Fulín. Hned v prvním kole po kontaktu s Timem Hughesem tam byl defekt levé přední pneumatiky a pro Petra Fulína závod velmi rychle skončil. Tady znovu vedoucí trojice. Jak to vypadá z pohledu těch rozestupů, už se to natáhlo někam na sekundu, ale když se podíváme na časy, které jede Damian Savický, je to o něco málo rychlejší než Jens a ti další 2 vpředu, takže jistá pravděpodobnost, že by se Savický mohl dotáhnout, tady ještě je. V minulém kole Savický zajel své osobní maximum. Vzhledem například k Christu Jensovi byl více jak o půl sekundy rychlejší. Tohle je útok Christiana Bebiona na Alexe Plenagla a byl úspěšný. Vidíte, že vyhnal Plenagla mimo trať a ten musel hodně ze široka, jinak by trefil ten připravený obrubník. A tady kolize, ve které byl mimo jiné Ivan Vršínský. Dostal takovouhle ránu od Kristiny Sirer. A viděli jste, že Ivan stihl velmi rychle odřadit a ještě se za těmi předními koly dokázal vytáhnout z té zatáčky ven, dřív než se cokoliv stalo a Kristina Sirer samozřejmě po téhleté ráně, kdy ta rána šla na přední roh a na přední kolo, tak ze závodu odstupuje, ale je to škoda, protože Kristina Sirer jede ve startovní listině jako host a tudíž nemá právo na to brát body do hodnocení jezdců, zatímco Ivan Vršínský, ten samozřejmě jede celý šampionát a je přihlášen do šampionátu jako jezdec, který chce sbírat body. Tahle rána byla trošku zbytečná. Příliš optimisticky se tam Kristina Sirer přiřítila po vnitřní stopě. Navíc v té špinavé brzdila na poslední chvíli.
Nutno uznat, že Christina Sirer je v šampionátu Seattle Supercup v podstatě takovou atrakcí. Ona velice často jezdí jako host, i v loňské sezóně jsme toho mohli být svědkem. Ale rozhodně se nedá říct, že by se přijela jenom vozit. Například loni na Norris Ringu zajela nejrychlejší kolo. A to je opravdu výkon, protože na Norris Ringu je to boj vždycky o setinky sekundy. Tam prakticky není moc kde najíždět čas. Tam se to nejrychlejší kolo opravdu cení. Přesně tak, není to tak, že by Christina Sirer byla pouze do počtu nebo jenom jakousi ozdobou. Ona dokáže jet velmi rychle. Už několikrát to ukázala, že sáhla do první desítky, byť tedy bez nároku na body. Na druhou stranu tenhle ten manévr, ten se jí příliš nepovedl. Tak co Savicky v té stíhací jízdě na vedoucí trojici? Nevypadá to, že by nějak výrazně stahoval minulé kolo 1.53.08. Dokonce Jens zajel 1.52.9, 1.53.2, Lysen 1.53.1 Marshall, takže nevypadá to, že by kdo ví, jak rychle stahoval. Tady znovu Ivan Vršínský pod tlakem ze strany Andrase Fistra, vítěze kvalifikace, a ten další vůz za nimi, to byl jedoucí Schroeder. Zatímco sledujeme odklízení vozu Christiny Sirer. Ona střídá to zbarvení těch aut, občas hosté jezdí v tom čistě žlutém Seatu, což je korporátní barva pro tuhle španělskou automobilku, ale třeba loni právě na Norris Ringu, kde zaznamenala nejrychlejší kolo, tak jela v barvách místního prvního FC Norimberg, který slavil návrat do nejvyšší fotbalové soutěže v Německu. Ale my se pojďme podívat zpátky na čelo, protože Christer Jens už se dostal dost blízko Filipa Lysena na to, aby mohl zaútočit, a děje se tak právě teď. Útočí po vnější stopě do té vlásenky Špickére. Oni jezdci velice často, když drží defenzivní stopu, tak potom mají velice široký výjezd a ti útočící jezdci toho dokáží využít. Nicméně, jak jste sami viděli, Filip Lysen si ten vnitřek opravdu dobře pohlídal a nenechal tam místo Christru Jensovi, který tak neměl šanci dostat se na místo druhé. Tak zdálo se mi, že Heiko Hamel, nezískal další místo, i když to vypadalo, že tam byl před dalším autem. Stále je na 9. pozici 10. Rambo, Ivan Vršínský 15. je před ním Hughes a teď na něho bude tlačit zezadu Mario Dablander. Tam už není příliš velká pravděpodobnost toho, že by se Ivan Vršínský posunul výrazně nahoru, hlavně na body, protože přeci jenom ta skupina, ve které bojuje, už je těm bodům časově nějak vzdálená. Je tam mezera mezi ním a těmi jezdci vpředu. No a zdá se mi, že ale Jens jede čistší stopu, než jede Filip Lysen. V některých těch zatáčkách se dostává lépe na střed. Tady jsme měli s rozsvícenými světly Heika Hamla a pak za ním Alexander Rambo, loňský šampion Volkswagen Polo Cupu, vlastně to vítězství vybojoval proti Shaneu Williamsovi až v posledním závodě. A nutno říct, že Williams si to trošku zkazil sám hned manévrem po startu, kdy se dostal do kolize. Myslím si, že zaslouženějším šampionem loni ve Volkswagen Polo Cupu by byl určitě Shane Williams. Pravda, že v tom posledním závodě Shane Williams možná mohl trošičku více přemýšlet, protože se jelo velice brzy ráno a ta trať byla hodně studená a on na studených pneumatikách udělal už v první zatáčce chybu, kdy se roztočil a propadl se až na konec pole, musel dohánět obrovskou ztrátu a byť Rambo a v závěru předjel, tak bodově to nestačilo. Viděli jste Damiana Savického, který vyjel tu poslední zatáčku hodně ze široka, trošku si tam lízel levými koly toho štěrku a té trávy, což mu jistě na rychlosti nepřidá, ani na té snaze dohnat vedoucí jezdce. Sami vidíte, že ten rozdíl je obrovský. Minimálně z toho pohledu, že do konce závodu zbývají 3 kola a něco vymyslet už je čím dál tím těžší. Sledujeme Thomase Marshalla v průjezdu tou poslední sekcí, kdy najíždí zpátky na cílovou rovinku. Dvojitě zalomená zatáčka. V jejímž středu je potom také nájezd do boxové uličky. No, Thomas Marshall loni při tom prvním závodě tady na Hockenheimu začínal 4. místem. V prvním závodě, v tom druhém si sáhl na stříbro. Všem pak přišel Oschersleben, kde vypadl ve druhém závodě. Na Lausicu byl diskvalifikován z prvního závodu a přesto dokázal druhý závod vyhrát.
a zajet i nejrychlejší kolo, ale ta loňská sezóna v podání Thomase Marshalla prostě nebyla úplně ideální, za to tuhletu rozjíždí stylem, který vypadá velmi dobře, a pokud k tomu přičteme jeho zkušenosti, tak se dá předpokládat, že Thomas Marshall je opravdu jedním z vůbec největších kandidátů na celkové vítězství v téhle sezóně. Tady se hodně mimo trať dostal Andreas Simonsen, ale viděli jste, že na jeho pozici to v souboji s Mathiasem Lugrem neudělalo vůbec nic. Abych se vrátil zpátky k Thomasi Marshallovi. Seat Leon Supercopa se jezdí od roku 2004. Thomas Marshall ji dokázal vyhrát v letech 2005 a 2007. S trochou nadsázky by se tedy dalo říct, že ve všech lichých letech královal Thomas Marshall, a pokud tomu tak bude i letos, tak by měl Thomas Marshall královat, ale to už bychom hodně předbíhali, protože jsme úplně na začátku sezóny a jak bylo v minulých letech vidět, stát se může opravdu cokoliv. Ono, loni získal titul už závod před koncem sezóny, nebo víkend před koncem sezóny Nicky Tim, ale třeba v té sezóně předtím, 2007, se rozhodlo až v posledním závodě, protože ještě do posledního závodu sezóny nastupoval jako vedoucí jezdec Sebastian Asch a nakonec se z vítězství radoval Thomas Marshall, takže opravdu se může udít cokoliv až v posledním závodě, a dokud nebude odmáván poslední závod, tak rozhodně asi o titul nebude rozhodnuto. Ale je velice důležité jezdit stabilně a sbírat body, protože v té zmiňované sezóně 2007 Thomas Marshall vyhrál ten závod na Hockenheimu a to bylo jeho jediné vítězství v celé sezóně. I tak dokázal celou sezónu vyhrát. To znamená, že určitě v tom průběhu jezdil velice stabilně. Jeho výsledky to dokazovaly. Viděli jsme tam při nájezdu do Špickére, že Thomas Marshall znovu hodně výrazně probrzdil. Také předtím ty problémy Simonsena už pramenily z toho, že jezdci mají za sebou 12 kol a ty pneumatiky na jejich autech už nemají příliš mnoho gumy nad tím plátnem, takže opravdu se to hodně klouže, je to vidět prakticky na všech jezdcích, že ta auta honí po celé trati. Při brždění to auto je neklidné, při průjezdu do zatáčky chvilku nedotáčivé, chvilku přetáčivé, prostě už to hodně klouže a v těch posledních kolech je to boj o přežití. A je pravda, že přední pneumatiky Seat Leon Supercopa dostávají hodně zabrat, protože samozřejmě je to vůz s pohonem předních kol, tady ty přední pneumatiky musí zastávat více funkcí najednou, jednak ten pohon, jednak je to zatáčení a také brždění, a on taky ten motor je dost těžký, jak přiznali například jezdci našeho českého týmu. Tam je ještě další věc, že ten motor vlastně visí před přední nápravou, že všechno to opravdu leží na těch předních kolech. Kdybyste se podívali na superkopové auto, tak vepředu jsou obrovské kotouče s obrovskými třmeny a vzadu je maličká brzda, skoro ten kotouč připomíná CDčko. Takže i z toho je asi dobře patrné, která kola brzdí nejvíc a kde je soustředěná hmotnost, protože zase nemá smysl brzdit zadní kola, která jsou prakticky odlehčená. A na to se pak také váže jízdní styl, který je potřeba vést k úspěšnému zajetí rychlého kola. Například, když Petr Fulín srovnával ten Seat s pohárovou Octavií, se kterou jezdil do té doby, tak je to přece jenom něco úplně jiného. S tou pohárovou Octavií je nutné velice čistě dodržovat ideální stopu, abyste měli co nejrychlejší průjezd, kdežto s tím Seatem se dá jezdit takový velice hrubý styl. Pneumatiky to sice vydrží, ale je to přece něco úplně jiného a zvykat si na to také nebyl rozhodně žádný met. Já si dokonce myslím, že tenhle ten agresivní způsob jízdy, kdy jezdec natvrdo naskládá to auto v jakémsi slajdu do zatáčky, je jediný způsob, jak to auto přimět, aby trochu fungovalo, protože přeci jenom byť se tváří hodně závodně a oproti třeba pohárové Oktávce je to závodní auto, tak pořád je to ale pohárové závodění a především ta koncepce není úplně ideální pro pohárové závodění nebo pro závodění jako takové. Všechno to leží na předních kolech. Ale pojďme se věnovat tomu, co se odehrává právě teď. Thomas Marshall najíždí na cílovou rovinku a vítězí v prvním závodě sezóny 2009. Za jeho zády Philip Lyson a stupně vítězů doplňuje se startovním číslem 11 Chris Triens.
Damian Savický po startu z první řady, kdy prakticky měl otevřené pole před sebou, tak dokončuje závod čtvrtý a mohlo to pro něho dopadnout mnohem hůř. Andreas Simonsen nakonec dojel na místě 5. To je velice dobrý výsledek po startu z 9. místa, vzhledem k tomu, že je to jeho úplně první závod v šampionátu Seattle Supercup. A na místě 6. dojel Matthias Luger, místo 7. Wolfgang Klein, 8. Patrik Pachura, 9. Heiko Haml a 10. Alex Rembou. Pro druhý závod se pořadí na startovním roštu určí tím stylem, že se vezmou výsledky ze závodu prvního a otočí se první šestka. To znamená, že z pole position odstartuje Matthias Luger, spolu s ním z první řady Andreas Simonsen. Naši čeští jezdci jak dopadli? Ivan Vršínský nakonec za body až 15. Petr Fulín, jak jsme už zmiňovali, ze závodu odstoupil hned v jeho úvodu a odstartuje tedy úplně poslední. Nicméně nezatracujme české jezdce, protože stále se stát může opravdu cokoliv, jak jste sami viděli například dnes u Andrease Pfistra, který startoval z pole position a nakonec dojel předposlední s několika koly ztráty. Tak jestli dokončují to své triumfální kolo, tam je potřeba říct, že Pfister prakticky do toho závodu z pole position vůbec neodstartoval, protože byl v boxech a startoval z boxů podobně jako třeba Rakušan Dablander, který měl stát ve druhé řadě a rovněž po zaváděcím kole se ocitl v boxech, ten přijel do cíle 16. těsně za Ivanem Vršínským, takže opravdu je to všechno otevřené. Jediné, co asi možná, z čeho Petr Fulín nebude mít na zítra radost, je to, že má být už pěkné počasí, ještě mnohem lepší než dnes, tedy daleko více teplo, více sluníčka, a to je to, co mu asi úplně tady na Hockenheimu nesedí. A tohle už je vítězný Thomas Marshall, který dokonale dokázal využít všech problémů svých soupeřů. Považte, využil samozřejmě toho, že Andreas Pfister před ním nemohl startovat z pole position a využil také velice špatného startu Damiana Savického a dojel si tedy pro své další vítězství v tomhle šampionátu letošní sezóně samozřejmě první. No a pohledem na radost vítězného týmu se pro dnešek se Seattle Supercupou budeme loučit. A druhý závod nás čeká zítra odpoledne. Pro tuto chvíli se s vámi loučí Petr Horák a Pavel Fabry. Těšíme se zítra na slyšenou.